Děti! Já tady mám asi 2 nebo 3 někde zahrabalí. Ale ty ne. Za sebou máš, jo. To jo, ale tady. Ty už nejseš prcek, ty už jsi vychcanej. Jsi vychcanej, tebe už ne. A ty holky jsou taky radostný hrozně. A jsou takový Obrutý, no. teďka jsou menší, ale jsou taky hrozně Počkat, hraví. něco najdu. Hej. Se vyhrál. Jsi vyhrál. Ale to je pes, který ho vidím víc na 2 než na 4. Jo, to jo. Tak, ano. Ježíš. Ježíš. Nahrvej, já, to je ona. Ježišmarja, tam nám někdo upad. No a jo, takhle na píšku, pošíčka podobné. Ten je cestovní, hele, tohle ten není moc tohný. Ten není moc mazlicí. Počkej, teď jsi zakousala do ocasu jeho. Bože. No ano, ty jsi frajer. Mně se líbí červený. Já to Jsi zatím frajer. nepoznám, připadají hrozně stejný tyhle. Jo. Akorát má bude mít velkou hlavu, takovou štěťková. A ty si taky hraješ? Ty si taky hraješ? Ano. A jo, a kousat. Ale to musí ti oči. Nebo jí? Ja. Ježíš, ty se klepeš, pse. No. Kde tady kouše? Jo. Mejkej do kousa. Tady žvejka. Tajíčka točí, musíš kousat. Ale zrovna nekouše. Auš. Je. Ja. Že to nebaví. A? Těby? Ja. Jako tady vypadá. To mi měl kamaráda, to by rád. Zdechli. No, žádná slova. Tak pojď dolů. Musí draže! A už draže! Zatím ne. Matíka, velkou čovečet. Emma, ale za tebou je, jo? Já bruťáku. Buťách, ten se tam... Pak tam bude na oběd a pak... Ale třeba pěný do polkáve. Jenom na víkend, to bylo z toho 16 let. Že by byl malejší mílek. Držela, sečák je to. Držela. Teď je to teda jedna velká bitka. Nechte tu barušku! Mejdejko! Tak musí se. Mejdo! Mejdi!